Krásné pozdní odpoledne, vážení pelhřimáci, vítám vás na náměstí, vítám vás v tento krásný den. 30. listopadu je nejen neděle, ale je to sváteční neděle, je to první adventní neděle, což všichni víme, ale společně rozsvítíme vánoční strom. Tak i tradičně zde vystupuje základní umělecká škola Pelhřimov. Konkrétně jsou to sbory, sbor Duha a sbor Telata a sbor Komoráci SRO. No a již tradičně jsme zahájili adventní písmu 4 adventní svíce. Jenom první sloku, protože rozsvítíme jenom první svíci. No a protože je ta doba adventní, tak děti, my vám teď zaspíváme písničku o tom adventu. Protože my už moc dobře víme, co to ten advent je. Co to je advent? Ještě nahlas, děti. Ano, je to čekání na příchod Ježíše Krista, na příchod Mesiáše a my si o tom společně teď zaspíváme. Pojď ke mně blíž a poslouchej, nesu ti radostné poselství. Pojď ke mně blíž a poslouchej, nesu ti radostné poselství. Bůh si vzpomněl na své slovo, splnil dávná vzpomněl na svá slovo, splnil dávná proroctví. Ten, který byl, ten, který je, ten, který bude až na věky. Ten, který byl, ten, který je, ten, který bude až na věky. Pošle světu Mesiáše, jak zněl příslib od věký. Pošle světu Mesiáše, jak zněl příslib od věký.
Já vím, Nosy taky zmrazí, zadeček zmrazí, nohy taky zmrazí, prstíky zmrazí, ouška taky zmrazí, hlavičku zmrazí, bříško taky zmrazí, jahody zmrazí, citrony